Takže, holo lidi, tam jsou dalšího let, vydá z Let's Play série, a jako tam je Leonor a Jacob. No. A Jacob má skin v rouku, skin skrýdu v rouku, to je toho, že je korbata, to má ty komárka. Bordel. Já potřebuju dřevo na to. Na tu farmu. Já jdu taky natěžit nějaký dřevo samozřejmě. Auč. Abych nebyl jako ta píča. Auč. Jo, dobře. Jen Kaja, auč. Který tam je doma? Je Kaja. Tak ho pozdravuj. Kaja, ta moje hezká hota. Ta je moje. Aha, myslíš, že jsme jo? Já tady jsem Kaja. Lidi, to je jedno. Já mám taky holku. Jako počkej, tuhle sobotu. Cože? Co jsi říkal? Ne, ta, mám holku, co, jako. Já se nemám za co stydět, že mám holku. Já mám, nechci zase být holka. No, tak se mě, tady se mi líbí. Ale no. Se mě být holka, takže já nevím. No, já počkej, jako tady ta Karolina se ti líbí. No. Ty jsi ta kurva, jo. A pak až pojedu domů, tak přijedu. A najednou, Rožiček se zamiloval! Kodurek se zamiloval! Já nemůžu najít. Až po nejsem teplou. Jako ty. Já nemůžu najít žádnou. Já jsem se zamiloval, já mám Kristýnu. No, bere. Z dvojky. Ahoj, šudlo. Kristýna! O, Ezio! Ahoj. Hej, a kamže odjela jeho máma, Ezia? Někam se schová s jeho ségrou. Jo, do toho bordelu. Víš, do jakýho myslím? Do bordelu. Ty máš být v pokoji. Tak já už jsem vykoupanej. Stačí dřeva? No, dáš mi je. Já mám 27. Jo? Jo, no, a už před spaním. No, kde seš? Robert. Robertku. Ne, tak bys, tak když se pravým jménem jmenuješ, tak můžeme ti říkat Roberte, no, ale oni nevědí tvoje pravý jméno. Teda jako příjmení nevědí. Oh, si jim to řekne. No, ono to už je napsaný v tom. Ale že že tady vydecháváš, to tě nezajímá, viď? Hledám nějakou věcku, já to nevidím. Dáš mi ty věci? Daj mi to, bravo! O, by si tam? A ještě tady. Tohle nechci! Já jsem AFK na chvilku. Musím tam. Hej, jsi tady, jo? Jason Bologna. Ezio taky. Thomas. Ale jestli ne. Prhé, dělám si prhej, ty jsi ale vysanej. Škoda! Co je? Já to tě zastavím! Jablíčko! Jablíčko! Co se mnou práci? Nejdu! Já mám se... Já taky! Já mám je. Já mám se zlatit. Au. Já půlečím! Já jdu tam. Ne, já vidím po dům. Ten, kdo tam bude první. To já. Máte plavíku? No, já jsem trochu. Jakobe. Jmenuje se Robert. Bunda. Zostává. Já jsem říkal Bunda. Bunda si
bude bunda! Prosím, až překladím dřevo. Ale já ještě ne, tak já potřebuji... Kecám! Hej! Ta-ta-ta-ta, tak já můžu mě jednou praštit. Čekej. A já mě praštím s zlatým mečem, kolik ubírá. Kolik ubírá? Dvě a půl, jo. A sekýrka. Teď jako meč. Ty podívej, hele. Já vím, dají mu výbor bere. Ten bere 7. Ten bere 7 za to. Já ho naučím, no. Děkujeme, nechpa. Nechpa je to výpadní. Ty, ale ty nemáš postel. Good. Good na Vojta. Au. A my nejdeme. A kdo si myslel, že je Jacob? Ty? Já jsem ten. Ah! Je, sorry, já si jsi zombík. Jay Cormac. Ne Cormac. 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 Jste se vyspali? Ne, jdeme spát, zítra budeme pracovat. Tak jo, jdeme spát. On se přepojil. Jde bíl. Opěr dole. Edward. Join the game. Edward, left game. Jo, já jsem řekl left game a teď odpojil. My nejdem spát, ale. A teď fakt nejdem spát. No. Ne. Ne, nejdem. Už se necháme. Jo, klid, děko, já mám jenom dvě srdíčka. A já taky. Seberu jenom věci. Poču. Super mám. Nějak je zbylo. Jo. Já už spím, ale. A mě zbíješ, jo. Ale on už spí. Tak mu rozbit postel třeba. Ne. Teď už šel spát. Už spím. Už jste se rozpali? Ne. Já. Pojďte spát už. Jo. Ani na to nevysli. Nevysli na to. Hej, momiříčku, postel. Hej, nechte to. Dej mi. Já ti rozbiju. Dej mi tam zpátky. Jo. Já nebudu natáčet. Nebudu natáčet, jestli to nebudu. Dej mi dal maso. Já ti rozbiju.
Jamie, dej mu tam tu postil. Kurwa do pierdola. Takže máme to samozřejmě. Co tam je u tebe, mamo, zaučíme? Nezapomeň teraz like odběr.